celku mě to už jako nezajímá. Takhle, centrála je ukradená. Já mám důkazy, protože já už ji mám obsané číslo, mám vlastně od toho doklady. To znamená, bude to už si přebírat policie České republiky, bude vás tady řešit a už to je v jejich kompetenci. To znamená, centrála stála 2700. Ne, dobrý, stále 2700 korun, dneska jste měli dostat 500 korun, takže dostanete hovno a dlužíte ještě 2200, tady ten úklid dneska přijede městská policie, bude to s váma dořešovat. Já jsem s váma ukončil spolupráci, jinak, neurčuju zásobu úplně normálně, jinak, ještě další věc, firma Berser Security, já jsem na výjezdovce. Máme tady, zabezpečujeme veškeré objekty v Pardubicích, herny, o tom jsem slyšel, že hraješ automaty, jinak si vůbec nic neuklízel, těch 200 korun jak dostal, ještě tady vytáží 250 korun. Takže za mě, ty seš další prostě totální dno a firma tady zabezpečuje veškeré herny, objekty. Pokud já vás někde najdu v nějaký herně nebo v nějaký objektu a já pojedu na vás na tíseň, budu vás adekvátně řešit. A na to vím vědět, že já si s váma poradím. Jo, budu k váma přistupovat maximálně důrazným způsobem. Jo, takže to je takový na začátek. Pokud si říkám, jednou na vás pojedu, už nejste mý kamarádi, jste mý nepřátelé, nebo nepřátelé nejste, mám vás prostě u prdele. A ty, jestli chceš něco se mnou hovořit, tak pojď ven, když máš zájem se mnou. Pojď. Já si nechám rozumím. Tak pojď. Já si nechám Pozor, oni... Tak pojď, nedrž to. Tak pojď, tak, postav se, no. Tak pojď. Teď musíš trošku krejt, kámo, tak pojď. No, tak pojď, jdeme. Ale nepřátí. No, se mi nebude... dobře, ale ty Saško, dáš tady zvál, ale pičoviny. Takže máš šanci momentálně si mě postavit. Jestli jsi zasraná močůvka skurvená, tak zapadni do toho přívěsu. Co seš dno z toho spodina. Kde jsou ty termosky, jak jsem vám dal? Kde je to oblečení? Kde je ten chlap? Vy jste se nerozdělili, vy jste si to sami stopili, vy zmrdí. Takže, jestli máš nějaký problém, nástup okamžitě. Pepiku, stopili jsme, co? Ne, kam jste to dali? Vy jste se tady rozdělili? Pepiku, stopili jsme. Ty jsi dostal 200 korun.